Základní škola na ulici Komenského v Kravařích od nynějška nabídne svým žákům nové prostory. Je to perfektní, že jsme v letošním roce dosáhli na dotace z Evropské unie za podpory zastupitelstva města Kravař. Vybudovali jsme odborné učebny, výtvarné výchovy, dílen, hudební výchovy a multimediální učebny. Při slavnostním otevření se zde sešlo spoustu hostů, které zde přivítal místní starosta. V úvodním slovu tak zde poděkoval všem zúčastněným. Mezi nimi byl jak předseda Sdružení obcí a měst na Hlučínsku, tak i například zástupce ministerstva financí. Z této instituce obdrželi na tento projekt dotaci ve výši 85% uznatelných nákladů. Jsme dostali finance z fondu EHP Norsko a tyto finance jsme použili na zateplení, výměnu oken a zlepšení vnitřního jakoby toho energetického štítku budovy základní školy na ulici Komenského v Kravařích. Doufáme, že i v dalším roce nám vyjde projekt na dostavbu školního hřiště a školního dopravního hřiště. Překvapením pro přítomné byl i způsob zahájení činnosti, a to společným řezáním dřevěné tyče. Pan ředitel samozřejmě to pojal slavnostně, takže když jsme mu to jako město předávali k využívání, tak nám připravil taky takové malé překvapení s tím, že místo přestřižení pásky jsme si pěkně přeřízli v těch odborných dílnách nějakou takovou menší tyč dřevěnou. Myslím si, že to bylo určitě zase k zpestření věci. Řediteli místní školy starosta předal dárečky k dalšímu provozu. Největší úspěch sklidili bílé rukavičky s originálním nápisem. Pan ředitel už řekl, že ho bude používat doma a je to nápis "Jsem ředitel, už nepracuji". Program doprovodil i pan školník v dobovém oblečení. Tento slavnostní akt byl spečetěn i šampaňským. Poté proběhla prohlídka nových prostor. Všem bych chtěl samozřejmě poděkovat jak odboru místního hospodářství pod vedením pana Stuchlíka, který vlastně tyto akce si řídil, tak všem pracovníkům, to znamená jak ze strany zhotovitele, tak stavebního dozoru, tak dalších, kteří vlastně dělali i dozor v rámci bezpečnosti práce, projektantům, vlastně lidem, kteří zpracovali žádosti o dotační tituly. No a podařilo se nám udělat díla bezmála za 14 milionů korun. Zajímavou zkušeností pro přítomné bylo vyzkoušení nové interaktivní tabule. Thank you very much. Oh, well. Krásnou tečkou za tímto dnem bylo pěvecké vystoupení místních dětí. Z Kravař, Markéta Janíková. Když bílej slon